Žijeme v době nabité elektronikou. Počítače a mobilní telefony jsou pro nás samozřejmostí. Běžně používáme internet a další vymoženosti současnosti. To všechno, a nejen to, měli k dispozici i pořadatelé 77. mezinárodní šestidenní, která měla své centrum v Jablonci nad Nisou. A uměli s tím i pracovat. Jenže v době informační revoluce zasáhla instituce, která se zrodila snad v době kamenné a přežívá dodnes. Ačkoliv časy na jednotlivých testech i řády šestidenní jsou jednoznačné, oficiálními se výsledky stávají až po odsouhlasení mezinárodní žiry. A ta, zejména v Jablonci, nikam nespěchala. A tak problémy s výsledky poněkud devalvovaly jinak dobrou práci organizátorů. Dnes se můžete podívat, jak šestidenní probíhala. A budou snad k dispozici i skutečně ty oficiální výsledky. 77. mezinárodní šestidenní Enduro s centrem v Jablonci nad Nisou byla velkou a náročnou zatěžkávací zkouškou výdrže jezdců i motocyklů. Nerozhodovala tentokrát jen rychlost na speciálních zkouškách, ale i průjezdy tratí. K tomu trochu vysvětlení. Ze speciálních zkoušek je jezdcům započítáván čas, který zajedou. K němu se ale případně připočítávají trestné minuty, pokud jezdec přijede do časové kontroly později, nebo i dříve než v čase, který je předepsán. Tento součet je pak porovnán s časem nejlepšího jezdce třídy a odstup za ním je výsledným časem jezdce v tom kterém dni. Součet těchto výsledných časů u pěti nejlepších jezdců týmu dává výsledek dne v soutěži o mezinárodní trofej, tří jezdců u soutěže o juniorskou či klubovou trofej. Čili, je-li jezdec ve speciálním testu o minutu pomalejší, nebo opravuje-li na trati a přijede do časové kontroly o minutu později, vyjde to na stejno. V předchozích letech byly jízdní doby mezi jednotlivými časovými kontrolami volnější, nejelo se tak těžkým terénem. A tak jezdci si v servisu před časovou kontrolou mohli udělat na motocyklu údržbu, případně opravit drobné závady. A tak rozhodovali jen výsledky speciálních testů. Ale k tomu je ještě nutné dodat, že kromě doplňování benzínu a výměny oleje si musí jezdec všechno dělat sám. Nikdo další nesmí na motocykl ani sáhnout. Totéž platí i na trati. Ale tam je v nejtěžších úsecích cizí pomoc tolerována, aby nedošlo k jejímu ucpání a tím vlastně k zastavení soutěže. Vyjetí mimo trať se trestá vyloučení. Letošní šestidenní byla ve znamení Finů a při některých nedorozuměních jistí škodolibci tvrdili, že úředním jazykem by měla být finština. Vždyť je tak jednoduchá. Ale žerty stranou. Finská ekipa byla letos skutečně jen těžko k poražení. Ve svém středu měla tři letošní mistry světa, jednoho vicemistra a další tři medailisty. A to do letošního šampionátu nemohla pro zranění zasáhnout finská legenda Kari Tajainen, který se uzdravil až těsně před šestidenní a startoval v klubovém týmu. Ale i bez něj byl finský trofy tým skvělý. Zejména Juha Salminen se 400 KTM, Mika Ahola s 500 VOR a Samuli Aro s dvoudobou 250 Husqvarna. Všichni tři vyhráli své třídy. Petteri Silvan byl se 125 Husqvarna ve své třídě třetí a jen minimum připsali Jari Laksonen s 250 GasGas a 125kář Petri Pojamo, který ve čtvrtém dnu musel odstoupit pro poruchu svého GasGasu. Na tom ale nebylo nic zvláštního, protože z 20 trofí týmů dojeli kompletní jen dva, Poláci a Nizozemci. Ale oba měli velké ztráty z časových kontrol a speciálních testů, takže obsadili 7. a 9. místo. Ale zpět k vítězům. Finsko se svými rozlehlými terény a většinu roku docela krutou přírodou je dnes nejproduktivnější líhní talentů pro enduro. Třetí místo v juniorské trofeji a druhé v klubové soutěži je toho důkazem. A stále se mluví o historce, jak při zimní soutěži byl finský pošťák na motocyklu rychlejší než dobří závodníci z kontinentu.
Světovou trofej při letošní šestidenní vyhráli už po čtvrté Finové. Tentokrát s velkým náskokem. Ve finiši si zajistili druhé místo Švédové a třetí skončili loňští vítězové, Francouzi. Naše reprezentace byla klasifikována jako 13., což je nejhorší výsledek všech dob, tedy od roku 32, kdy československý trofitým startoval poprvé. Ale dlužno říci, že naši chlapci měli smůlu. Všechno začalo už dva týdny před startem šestidenní. V Benešově se totiž vážně zranil člen trofitýmu Zdeněk Gottwald, dnes zřejmě česká endurová dvojka. Pak byly starosti se scháněním jeho náhradníka, protože kluby nechtěli uvolnit své jezdce, i když o nich bylo předem jasně řečeno, že jsou náhradníky trofitým. A po začátku soutěže měl hned první den velké problémy se svým strojem Martin Kremel. Naštěstí po delším přemlouvání si jeho Husaberg dal zase říci a Martin mohl pokračovat. Ale 32 minut penalizace za pozdní příjezd do časové kontroly zůstalo už definitivně připsáno jemu i našemu týmu, protože pouze za první krosový test se dostal Gottwaldův náhradník Petr Kotrla. Pak jeho evidentně nesprávně naladěný motocykl vypověděl službu a náš trofitým jel pouze v pěti. A to znamenalo, že výsledek každého našeho jezdce se započítával do týmu. Definitivní sprcha přišla čtvrtý den. Roman Michalík po třech dnech sice vedl svou třídu, malé čtyřtakty, ale pak jeho vor začal stávkovat. A i když Michal je zručný mechanik, závadu se mu odstranit nepodařilo a večer musel neopravený stroj odtlačit do uzavřeného parkoviště. Ale ráno moudřejší večera nebylo. Zatímco jeho kolegové, se kterými čtyři dny startoval, se vydávali na trať, Michalíkův motocykl zůstal v parkovišti. Závada elektroniky a ztráta komprese byly natolik vážné, že v hodinovém limitu prostě nešli opravit. A to byl definitivní konec všem nadějím. 28letý Martin Gottwald byl dalším členem našeho trofíku a členem platným a zkušeným. Se svou čtyřdobou 250 Husqvarna se pravidelně umisťoval mezi první desítkou ve své třídě. V super těžkém třetím crosstestu v páté etapě dojel dokonce jako třetí. Ale co čert nechtěl, i on měl poruchu. A aby té smůly nebylo dost, stalo se mu to přímo na rychlostním testu páté etapy. Tam ztratil 28 minut a dalších 14 mu bylo připsáno za pozdní příjezd do časové kontroly. Nejlepšího umístění ve třídě docílil Martin Macek. Ten startoval podobně jako Gottwald ve čtyřdobých 250, což byla přece jen poněkud slaběji obsazená třída. I když zas naopak v ní jeli takové hvězdy jako Frétyně či Germain. A ty dovedli na testech zajet skutečně rychlé časy. O tom svědčí i jejich postavení v absolutní klasifikaci bez rozdílu tříd. Ale Martin se nedal a připisoval do účtu našeho trofíku skutečně minimum. Mimochodem jako jediný ze všech jeho dnešních členů byl u posledního velkého úspěchu našeho trofití, když v roce 94 skončil v americké Tulze na třetím místě. Martin Macek v konečném účtování všech šesti perných dnů na severu Čech skončil ve své třídě čtvrtý, ale po protestu dostal dodatečnou pětiminutovou penalizaci za ohrožování soupeře příliš rychlou jízdou na závěrečném motokrosu. Takže v oficiálních výsledcích je ve své třídě uveden na šestém místě. Absolutní klasifikaci stanul nejvýš z našich 22letý Milan Varoš. Znamená to, že našemu trofy týmu připsal nejméně minut a vteřin. Jezdil skvěle a i v těžkých terénech si zachoval svou razanci a přitom nepřestával cítit se svou pětistovkou KTM, aby ji příliš neuštval. Ve své třídě byl sedmý, jen minutu a kousíček za nejrychlejším jezdcem letošní šestidenní, Finem Mikou Aholou. Ale ani skvělé individuální výkony nebyly mnoho platné. Výkon trofy týmu je hodnocením celé party a ta letos prostě propadla. Parto vlastně ani moc nebyla. Vztahy v českém enduru totiž nejsou dobré. Svědčí o tom i ta skutečnost, že jediný protest na českého jezdce z hlavních trofejí podal, no kdo, jiný Čech.
a ten byl k velkému pobavení francouzského předsedy žiry přijat. Ale pojďme dál. V juniorské trofeji letos triumfovali Francouzi. Skladba jejich týmu byla překvapivá a teoreticky nedávala mnoho šancí na úspěch. 325 jeli Rafael André, Damien Michel a Julien Dibat. Dvoudovou 250 u Fabien Plany. Zejména nasazení objemově slabých 125 byl dost riskantní krok, protože ty dostávali v těžkém terénu pořádně zabrat. K dobrému výkonu totiž potřebují vyšší otáčky a v blátě pak mají problémy s chlazením a tím i životností. O tom se přesvědčili třeba Švédové. Jejich světový vicemistr Larsson musel odstoupit už první den. Ale francouzským juniorům riskantní krok vyšel a vyhráli. Poprvé v historii. Druzí byli Portugalci, třetí Finové, čtvrtí Švédové a pátí naši. A to je zapotřebí pokládat za úspěch. Pravda, od vzniku samostatného českého týmu v juniorské soutěži jsme už zažili lepší výsledky. Třeba v roce 99 v portugalské Coimbře dojeli naši junioři třetí. Z dnešního týmu u toho byli Jan Holada a Michal Rudolf. O rok později ve španělské Granadě byli čtvrtí, když členy týmu byli opět Michal Rudolf a Vít Kuklík. Letos jeli všichni naši junioři na motocyklech KTM. A na čtyřdobé 250 si dojel pro výrazný úspěch Jan Holada. Ve své třídě skončil na skvělém 8. místě. Časově nepříliš vzdálen od suverena třídy, Francouze Frétyně. Jeho dvojče na trati oba měli startovní čísla blízko sebe. Martin Stodůlka byl jen o chloupek pomalejší, ale smůly si vybral snad na desetiletí. Nejprve se potkal se Stojanem časoměřické fotobuňky a byl z toho zlomený palec na pravé noze. Zaťal zuby a jel dál. V předposlední etapě ale znovu spadl a bylo to horší. Poraněné vazy v koleni. Znovu zaťal zuby. Odstartoval do posledního dne, ale už to nešlo. Druhá dvojčata, 125káři Michal Rudolf a Vít Kuklík, se držela ještě blíž ke špičce třídy. A v případě Víta Kuklíka, který nakonec dojel ve třídě 12, zaúřadovalo také štěstí. V sobotu plných 54 minut opravoval. Ale v této časové kontrole nachytali trestné minuty i další, zejména zahraniční jezdci, a tak žiry anulovala v plném rozsahu. Kuklík tak z celé patálie vyšel bez penalizace. Naši junioři zanechali dobrý dojem a náš prapor drželi vysoko. Ale ještě víc ho pozvedli jezdci klubových týmů. Martin Malát jel v týmu motoklubu Jiřetín a ten po čtvrtém dnu vedl. Pak ale dosedla smůla na dalšího jeho člena, Richarda Čílu. Praskl mu drát v pneumatice, okamžitá výměna nebyla možná a tak se hodně zdržel. Nakonec spolu s Janem Mrázkem, všichni na KTM, vydobili páté místo. Ale týmová soutěž byla stejně naše. Pozice týmu KBS UAMK Unhošť byla po třetím dnu beznadějná. Pavlu Melichárovi praskl řetěz na rychlostním testu a to znamenalo 12 minut navíc. Ale pral se dál. Čtyřicátník Otakar Kotrba, mistr světa z roku 1990, také zapnul. A v těžkých terénech pátého dne patřil k nejrychlejším ve své třídě, malých čtyřtaků. A do velké hry se zapojil i nakonec celkově devátý ve velkých čtyřtaků. Zkušený 41-tník Bohumil Poslední. Ten byl vůbec fantastický. V prvních dvou testech pátého dne dokázal zajet druhý čas. V obou případech za pětinásobným světovým šampionem, Finem Karitajainen. Oba veteráni za sebou nechali takové borce, jako jsou Mika Ahola či Anders Eriksson. A na závěrečném motokrosu už jen 12. místem potvrdil vítězství týmu KBS UAMK Unhošť v klubové soutěži. A jak se díval na uplynulých 6 dnů? No, doma jsem čekal, že budeme mít teda lepší, že to bude lepší. Lepší šestidenní, ale já bych ji radši nechtěl hodnotit. Já to nechám na odborníka, já jsem jenom jezdec a nerad bych se k tomu vyjadřoval. Dobře, není to tvé první vítězství v šestidenní? Jak vzpomínáš na ty předchozí? No, oni všichni jsou v tu chvíli vždycky, člověk z nich má obrovskou radost, jo, a samozřejmě, když pak přijde další úspěch nebo vítězství, tak to přebije
si ty čerstvější vzpomínky převažují, jo. Takže ale z každého to vítězství člověk, nebo z nějakého dobrého výsledku má člověk obrovskou radost. Jo. Váš tým vypadal dost beznadějně, ale přece jenom to vyšlo. Já se přiznám, že když nám prasknul ten řetěz na té RZ ve středu, že já jsem to vzdal, já jsem nepočítal s tím teda, že bychom ještě tohle mohli zachránit, že by nám štěstí byla tak nakloněna, no ale nakonec to teda dopadlo dobře a povedlo se nám to. Tak Petře, jaká byla letošní šestidenní z pohledu ředitele? No, tak já si myslím, že byla náročná, co se týká pořadatelsky. Náročná si myslím, jak se furt říkal, že je to šestidenní lehká pro jezdce, tak si myslím, že o to není tak potvrzený, že byla i náročná. To tak bývá na šestidenní, že jsou nějaké překvapení. Byly také nějaké zádrhely, třeba žiry a tak? No, tak zádrhely jsou vždycky a je smůla ta, že hned první den, kdy jsme vlastně udělali jednu časovou kontrolu jako pořadatel, trošičku, jak my říkáme, ostřejší, jezdci nestíhali svůj čas a přestože to 60, přes 60 jezdců stihlo, tak žiry rozhodla o zrušení a anulaci tohoto úseku. Bylo tady 31 států, jak byli spokojeni oni? Tak já si myslím, že byli. My máme smůlu to, že, jak už jsme řekl, že teda nejsem zrovna dvakrát spokojen s prací žiry, že máme smůlu, že nepřijel pan King, který celý rok s náma spolupracoval, Angličan, a myslím, že tím naše šestidenní utrpěla. Jinak státy, jako co se týká delegátů, nebyly větších problémů. To víte, někomu se líbí, že se něco sanuluje, a někomu se líbí opak, že by tam potřeboval, aby ty jeho tam jezdci byli, protože to stihli, a to je konkrétně třeba Anglie, no. A kdy bude v České republice další šestidenní? Víte, příští rok se jede Brazílie. Pak by se měl jet Polsko a já bych klidně jel u nás znova, protože ty už to máme tak natrénovaný, že by se to dalo zmáknout úplně jinak, no. Prostě pořadatelé se snažili a drobné nedorazy odstraňovali v běhu. Zádrhel byl v práci mezinárodní žiry, která oddalovala vydání dávno hotových výsledků a zejména zahraničním jezdcům tolerovala kde co. Počínaje nedovolenou pomocí přes doplňování paliva za chodu motoru, porušování dopravních předpisů či vynechávání části trati. Škoda. Jinak by to byla docela zajímavá šestidenní.